Nedávno se pod videem objevila žádost, abych udělal video na toto téma, jak se stát zvěromágem. Já osobně si říkal, že takové video by bylo téměř zbytečné. V knihách se totiž o samotném způsobu nedozvíme téměř nic. Pouze to, že získat schopnost se libovolně bez hůlky a vedlejších účinků měnit ve zvíře, je obrovsky složité. Stejně tak je ve všech 7 dílech jen minimum zmínek o zvěromázích a celkově postavy s touto schopností spočítáte na prstech obou rukou. A právě proto mě překvapilo, když bylo v komentáři zmíněno, že tento způsob byl později odhalen, o čemž jsem já absolutně nevěděl. A tak jsem tedy skočil na Pottermore, Wiki Fandom a konkrétní proces jsem si přečetl. Určitě víte, že se vždy snažím podrobovat tyto dodatečné informace kritickému pohledu a přemýšlet, jestli opravdu dávají smysl vzhledem k tomu, co původních 7 knih říká. No, znáte Rowlingovou poslední dobou. Proto bude tato Potterova hodinka trochu netradiční. Osvětlím vám zde způsob, kterým se podle informací v popisku s zvěromágem stanete, ovšem zároveň ho doplním svými připomínkami, jelikož se mi samotnému úplně 100% nezdá. Pokud mě chcete podpořit, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like a odběr tomuto kanálu. A pokud mi opravdu chcete udělat radost, dejte odběr i mému hlavnímu kanálu The Top, kde se pomaličku blížím k vysněným 100 000 odběratelů. Na začátek bychom si měli vysvětlit, co zvěromagie přesně je. Tato schopnost by se dala označit jako možnost změnit svou podobu na jedno předem dané zvíře. Schopnost pak můžete využívat libovolně často a na jak dlouho chcete. Ve své animální podobě se tak můžete pohybovat i mnoho let a nejste adaptováni na tělo daného zvířete, ale jste to stále vy. Tedy pokud se proměňujete v nějakého brouka, mouchu či nějaké menší zvíře, neznamená to, že byste měli zemřít v této podobě, protože to zvíře běžně za pár dní, měsíců nebo třeba pár let umírá. Zároveň ale nejde o klasickou přeměnu pomocí hůlky. Jednak pokud zvěromagii ovládáte, hůlku k ní nepotřebujete a především jde o úplně jiný druh přeměny. Pokud byste klasickou přeměňovací formulí změnili sebe nebo někoho jiného ve zvíře, nebude mít svou lidskou mysl a schopnost se sám přeměnit zpět. To zvěromák naprosto ovládá. Samotný proces, jak se zvěromágem stát, je podle zdroje v popisku naprosto šíleně složitý a pokud je teda pravdivý, není divu, že jen málo kdo byl ochotný věnovat této schopnosti tolik času a úsilí. Pokusím se vám ho tady popsat. V případě nějaké chyby mě prosím upozorněte, celý proces překládám z originálního zdroje, který je v angličtině a najdete ho v popisku, a tak je možné, že jsem udělal nějakou chybu přímo v překladu či souvislostech. A po pasáži, kde se vám to pokusím vysvětlit, bych rád připojil nějaké své připomínky, které se mi na této metodě nezdají. Pokud se tedy člověk pustí do tohoto procesu a chce získat schopnost zvěromagie, čeká ho měsíc jedné zvláštní činnosti. Od úplňku do úplňku musí kouzelník či čarodějka v ústech luhovat lístek mandragory. Nesmí ho spolknout či vyplivnout, jinak by musel začít znova. Po druhém úplňku, až měsíc není zastíněn, musí lístek vyplivnout do nádobky. Do ní přidá 7 dní netknutou rosu na stříbrné lžíci a kuklu liše smrti hlava. Výslednou směs pak musí odložit na temné a chladné místo. Tento lektvar si musí každý, kdo se chce stát zvěromágem, vytvořit zcela sám a jeho dávka je skutečně určena jen pro jednoho člověka. Následně je nutné čekat na bouřku. Den, dva, týden, měsíc, prostě jak dlouho bude potřeba. Navíc každý den před onou bouří je nutné při východu a západu slunce namířit hůlku na prsa a vyřknout formuly Amato, Animo, Animato, Animagus. Jakmile se dostaví bouře, zopakuje daný kouzelník či čarodějka zaklínadlo naposled a vypije lektvar, který mezitím nabyde rudé barvy. Nejvhodnější je prý tuto závěrečnou fázi uskutečnit někde v lese či na volném prostranství. První přeměna ve zvíře totiž je poměrně nepříjemná a navíc až do poslední chvíle nevíte, v jaké zvíře se přeměníte. To vychází z vašich charakterových vlastností, dokonce by tohle mohlo ovlivňovat i kultura a místo, ve kterém žijete. Jinými slovy je nepravděpodobné, že by se někdo ve Skandinávii měnil v papouška. Zároveň ale každý zvěromák okamžitě ovládá schopnosti daného zvířete. Tedy pokud jde o ptáka, bude umět létat bez nutnosti tuto věc trénovat. Zároveň je dost obvyklé, že patron takového kouzelníka bude mít podobu právě zvířete, na které se zvěromák přeměňuje. A také i samotná podoba toho zvířete je do jisté míry společná s podobou člověka. Každý zvěromák má totiž ve své zvířecí podobě typické znaky, které také musí při registraci uvádět. Ministerstvo kouzel totiž chce mít všechny zvěromágy pod dohledem a tak třeba Minerva McGonagallová určitě uvedla, že skvrny kolem očí kočky, na kterou se mění, připomínají brýle. Toto jsou vlastně všechny informace uvedené ve zdroji v popisku, respektive jich tam více, ale jak je mým zvykem, snažím se vám předat jen to nejdůležitější a zbytek si můžete dostudovat sami.
Teď bych tomu ale chtěl říct pár názorů, protože jak jsem v úvodu avizoval, celý tento proces se mi nelíbí a moc mi do světa Harry Potter nesedí, byť pochopitelně působí velmi magicky. S čím mám tedy problém? Ten proces jako takový samozřejmě působí hodně složitě, náročně a hlavně zabírá hromadu času. Problém je ale v tom, že svým způsobem vlastně vůbec není náročný. Pokud se o zvěramagii bavila profesorka McGonagallová, tvrdila, že ten proces je extrémně složitý a nespůsobilo to na mě tak, že by to bylo kvůli tomu, že to bude trvat dlouho a že to bude prostě otravné, ale proto, že musíte být sakra dobrý kouzelník. Reálně tenhle proces nevyžaduje žádné kouzelnické schopnosti, pouze silnou vůli a štěstí, abyste něco nepokazili. Navíc i sama profesorka McGonagallová uvedla, že se zvěromágem stála právě proto, aby dokázala, že přeměňování je opravdu dobrá, aby studentům ukázala, co všechno je možné. Nebo tak nějak, teď ji necituju opravdu doslovně, tady tuhle poslední pasáž dávám fakt z hlavy. A i právě proto se mi zdá podivné, že by tady tahle věc spočívala pouze v takhle náročném procesu na čas. Protože reálně, když si přečtete celý tenhle postup, tak nevyžaduje vůbec žádnou kouzelnickou schopnost. Pokud by vám bylo 11 a měli byste hůlku a ochotu tohleto zkusit, tak vám to v podstatě může vyjít. Text sice uvádí, že může dojít k chybám a může se něco pokazit, avšak ani jednou ta chyba není popsána tím, že by kouzelník neměl dostatečné schopnosti, ale pouze tím, že pokazí ten samotný proces. V podstatě jde tedy o výrobu lektvaru, stejně jako to bylo třeba u mnoholičného lektvaru, který má opravdu náročný a dlouhotrvající proces, nebo jako Veritaserum, které dokonce zraje také při měsíčním cyklu. A když to srovnáme s naučením takovéto schopnosti, působí to na mě dost divně, nevěrohodně a moc mi to do toho nesedí. Další věc, která mi k tomu nesedí už vůbec, je to, jak se mohlo studentům podařit tuhletu schopnost získat. Úplně si nedokážu představit, jak Sirius Black, James Potter a Peter Pettigrew mohli nosit ve svých ústech lístek Mandragory, když byli ve škole. Ano, nikdo na to nepřišel, takže zřejmě byli geniální, nicméně přeci jen na ty hodiny chodili a pokud něco cucáte celou dobu v ústech, tak ono to jako jde vidět, věřte mi, že ano. Navíc musíte mluvit a nemyslím si, že zrovna u toho se mluví nějak ideálně a že by to nijak vaši mluvu neovlivnilo. A další věc, která se mi nepozdává, je to, že zvěromágů je tak zatraceně málo, když je jen o tak jednoduchý proces a jen je časově náročný. Když to tak vemu, ministerstvo zvěromágy nijak zvlášť nevyužívá. A přitom by mohlo. Vemte si, že by úplně stačilo na ministerstvo přijmout nějaké kouzelníky, kteří jsou ochotní pro něj pracovat, dejme tomu nějaké špionáži nebo něčem podobném, a můžete je prostě jenom měsíc nebo trošku delší dobu, než teda bude ta vysněná bouřka, nechat se připravovat na naučení schopnosti zvěromagie. A ministerstvo i kterýkoliv jiný tábor by tohle to mohl naprosto geniálně využívat. A to samé bych řekl o kouzelnících a čarodějkách ve středověku, kteří možná sice museli tvrději pracovat, byli ve větším nebezpečí, ale zrovna jim by bylo hodně praktické, kdyby mohli tuhle tu schopnost využívat, a přitom nikde nenajdeme příliš mnoho zmínek o kouzelnících z historie, kteří tuto schopnost ovládali. Byť už jsou samozřejmě zmínky ve starověkém Řecku a hlubokém středověku. To je ode mě asi všechno. Já doufám, že jsem se vyjádřil správně, protože jak říkám, poslední pasáž jsem si opravdu nepsal a chtěl jsem prostě dát své myšlenky z hlavy, což není na tomto kanále úplně zvykem, většinou všechno píšu do scénáře, tak jako první polovinu tohoto videa. Takže jsem dost zvědavý na diskuzi pod videem, protože jak říkám, tady tohle je opravdu jedna z mála potrových hodinek, kdy sám nevím, co si vlastně o daném tématu myslet, a tak mě dost zajímá, jaký pohled na to máte vy, jestli vám to přijde úplně v pohodě, jestli vám to přijde věrohodné, nebo jestli jako já máte pochybnosti, že tohle to prostě někdo dovymyslel zpětně a moc nepřemýšlel nad tím, jak to sedí do původního příběhu, což tak vidím prostě já. Ale teď už vás asi nemá smysl zdržovat u tohoto videa a protahovat je. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak by mě moc potěšil like a odběr u tohoto kanálu. A já doufám, že se společně shledáme u další Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo u nějakého jiného videa na tomto kanále.